Jarmilo, máš? Tada! Vy jste šutku! Pojále jsou! Rýma, Jarmilo! Je na vodě, Kyňo! Kolik je to? 4-2. Jarmilo, tam Toufar. Už jde zase otravovat. Dejte to sem! Koukej, jde ti ctitel. Nech si to ty. Začno, Jarmilko. Vítejte. Ahoj, děti. Co si ten klacek pořád mezi nás klete? Kopni to sem, hop! Ready! Sečno, Jarmilko. Pojďte se projet na Keně. Já nevím, teď to nejde. Jarmilo, dávej pozor! Pane Toufare, nechcete nám soucovat? Nikoho nepotřebujeme, my si počítáme sami. Proč by nemohl? Děkuji, já budu kritizovat. Je to moje povolání. Ono je to pohodlnější, že jo? Můj bratr je sprosťák. Jen si posluš. Pojďte se projet. Já nevím, jestli... To není žádná hra, buď to budeš hrát pořádně, nebo toho ne. Něčka, já mám žízeň, pojďte se napít. Tu má. Nechcete se napít? Až pohled. To bylo pro tebe. Nebuď lakomej. Odkud máte to tetování? To je památka na Brazílii. Vážně? A jak jste k tomu přišel? To je dlouhá historie. Jednou ji možná napíšu. A vy jste opravdu redaktor? Mašo, nebuď drzá. Ovšem, vedu odborný list pro metafyziku. Co je to? To jsou přece úžasně důležité věci. Například vliv silné osobnosti na jedince, síla, která přechází z člověka na člověka, sugestce. To musí být úžasné. Nepůjčil byste mi ten časopis? Já ho tu nemám, slečno Jarmilko. Kdo pak by vozil lejstra do chaty? Ale jestli se o tu věc opravdu zajímáte, ukážu vám to s kartami. Nemám rád fóry. Tak která z dam je dobré médium? Já! No to není tak jisté. S každým se ten pokus nepodaří. Musela byste být naladěna na stejnou vlnu jako já. Já jsem na krátký vlny. Vy asi nebudete ani na dlouhé. Prosím. A proč ji berete za ruku? To patří k věci. To je stejná. Nesmějte se, slečno. Vytáhněte mi, prosím, zelenou 7. Máš přepálený lampy, to je to. Tak nějak. K tomu je třeba zvláštní citlivosti. Slečno Jarmilo? Jarmilo, neblázni. Ale ta ruka to snad nemusí být. Musí, jinak bych na vás nemohl přenést svou vůli. Taky o to nikdo nestojí. Dívejte se mi upřeně do očí. Jarmilo, nedělej ostudu. Proč na ní tak kouká? Blbnou. Pojď, to nemá cenu. Srdcové eso. Jak je to možné? To je náhoda. Ještě jednou, prosím. Srdcovou dámu. Vážně? A nejste smluveni jako na pouti? Prosím, myslete si to, když vás to baví. Bude to pro vás jednodušší. Bylo děsný a myslela, že omdlí. To se divím, to byla děsná zvěda. A kde jste hrát, pojď Jarmilo. Děcka, nastoupit! Počkejte, Jarmilo, chci s vámi mluvit. Teď nemohu. Můžete, ale nechcete. Já bych chtěla, ale raději až příště. Tak jak je to? Chtěla byste a zase nechcete? Já se bojím, že... Vy se bojíte, že by to na vás doma řekli, co? To není pravda. Ale ano, bojíte se. Jste ještě maminčina holčička.
Kde jsi nechala svého redaktora? Jak to svého? To je dobře, že tě to štve? Já toho člověka vedle tebe nemohu ani vidět. A já taky ne. A nikdo. A vůbec, ať si tam zůstane. Co vlastně proti němu máte? Že se honí. To Amerikou. A s tím časopisem, co nikdo nečetl. A s těma tetovanýma rukama. No a nemá je snad tetované? I má od jednoho dětka ze Žižkova. A ne z Brazílie. Set, 1-0. Já nevím, Jarno, ty jsi přece bývala docela chytré děvče. A já vám zase řeknu, že je ohromně sprosté takhle někoho pomlouvat za zády. Řekněte mu to do očí, on vám něco poví. Ať si jde. Co je tohle? Otec má přednášku v Maloře. Chce, abych jela sebou. Jenom na několik dní. Do Malory? To je někde v Itálii nebo ve Francii? V Itálii. Jede tam na lingvistický sjezd. Budou tam filologové z celého světa. To bych rád věděl, k čemu ty sjezdy jsou. Co na to máte? Nablíknout se v tom vedru do městských šatů a zavřít se do rychlíku. Jako kdyby tady nebylo dost hezky. To se ví. Tejí se odjet a člověk se o tom doví, až když zakopne o kufr. Kdybych to tak udělal já. To snad je přece rozdíl. Tobě se to směje. Vždyť slyšíš, že tam otec v pátek přednáší. Táta do Malory musí. No jo, vy si vždycky něco vymyslíte. Dobře, táta, ale když nám budeš taky přednášet, ne? Tak proč tam jedeš, řekni. Protože si chce máma taky jednou oddechnout. Neměla prázdno kolik let, přejte jí to. Máma má prázdno celý rok. Já věděla, proč jim to povědět až dnes. Ukaž, dám je do spod. Mlč, to uteče. Devětkrát se vyspíš a jsme zase spát. Něco hezkého ti přivezeme, Ivánku. Vás mu to neprosím, teď mě tu necháte. Ale jdi, kdy tu máš cílinku? Že to povím klukům, jak se držíš, mámini. Oh, no. No proto, to bys byl hezký hrdina. A ty klacku taky by si nemusel navádět toho malýho. Sám by si ani nevzpomněl. Jen jedou, znají děti, zítra po nich ani nevzdechne. Já vím, až si mal rozbije hubu. Jen abys mu ji nerozbil ty. Abych ho jodoval, ne? Já nechci! Ty byste dali pokoj. Já nic nedělám. To Václav, táto, já jsem hodnej. No, no. Nech vyzdali venku chlapci. Ty chytrej, počkej. Chtějí se nás bavit, ale my se ho tu nehneme. Kde pak je Jarmila, taky pomůže otravovat? Kde by byla zas někde s tou farem? S kým? No s tou farem, jsme s klukama vyšpehovali. To je někdo z vaší party? Kde pak? Ivan si něco vymýšlí. A ty znáš toho toufara? Moc ne, jen tak. A odkud je? Nevím. Proč mi to nechceš říct? Když vás pěkně poprosím. Na naše by se to mohli dovědět. Já rozhodně nemohu. Maminčina holčička. Hodná, poslušná. Mohou z vás mít jen radost. To není pravda, já nejsem hodná. Jisté. Jarmilo, my dva jsme přece kamarádi, že? Jsme. Řekněte sama. Je na tom něco zlého, když přijde kamarád navštívit kamaráda? Podívat se, jak se mu v lese hospodaří? Není. A i kdyby bylo. Co? Nikoho se nebojím. Což vy? Vy jste šťastný. To věřím, že vám všechno k smíchu, když už jste byl za mořem. Vydáváte časopis a tak. Ale já, o tom vy nemáte ponětí. Vůbec se nebojím, ale nesnesu doma mrzutost. Také je nebudete mít. Smíte přece chodit sama po Lichnově, dokud je světlo. Co pak vědí, kde jste? Je to blízko. Vrátíte se domů včas jako jindy. Já vím a najednou jich běhnu do rány. A zítra stejně nemohu. A pozítří? Pozítří už jdeme s celou partou na chmel. To nebudu mít teprve kdy. Ale tam přece nemusíte jít. Jde celá parta, tak musím taky. Bude mi smutno, Jarmilo. Pojďte taky. Proč byste nešel?
Aspoň se uvidíme. Vy o to stojíte? Bylo by to od vás hezké. Jestli nebudu muset napsat nějaký článek, no uvidíme. Štěstí. Vy jste se zbláznil na nohu. Jen se podívejte, jak vám sluší. Ale to přece nejde, to nemohu od vás vzít. Můžete. Když mi zase vydáte své srdíčko. Pro štěstí. To je od maminky, ptala by se po něm. Tak řeknete, že jste je ztratila, na tom přece nic není. Já nechci lhát. To budete ještě mockrát. Rodičům nemůžeme všecko říkat. Nerozumějí nám. Ale když mi nepřejete trochu štěstí, nebudu vás přemlouvat. Tak, abyste věděl. Co? Jarmilo! Jarmilo, na moment! Jarmilo! Táta s mámou chtějí odjet pryč a to se jí musí zarazit. Můžu se svíst? Především neřvi. Proč jedou kam? Oba dva nás jezd do Malory na 9 dní. No to je toho. Proč by nejeli, když je to těžší? Vy taky se vším naděláte. Ty jsi falešná! Falešná jako každá holka! Abys věděla, jestli tady máma nebude, nikam nepůjdeš na tancovačku. Táta to řek, budeš sedět doma. Přestaň už. Dovolil byste na minutu? Potřeboval bych si promluvit se sestrou mezi 4 očima. To počká. Jděte hezky napřed, my zatím dojedeme na plovárnu a pak za vámi přijdu. Tak si tu zůstaň třeba do rána. Ivane, jdeme. Všude se nám lidi pletou do cesty. Ani 3 slova s vámi nemohu promluvit. Možná, že je to dobře. Ne, já to myslela žertem. Víte přece, kde tady říkají modlivý důl? No bože, ta paseka v dalejších lesích. Tam mám chatu. Trefila byste tam? Můžeme se tam někdy vypravit s celou partou. Chcete? Ale s těmi kluky je otrava. Člověk s nimi nemůže vážně promluvit. Jsou tak primitivní. Já nevím, co na nich máte. Známe se od malička. Zbytečně s nimi ztrácíte čas. Jsou to šosáci jako jejich rodiče. Mě jsou k smíchu. Naši taky, já vím. Oni jsou nemožní. To já si žiju dole v lese opravdu v přírodě. To byste musela vidět. Trefila byste tam sama? Abych netrefila. Podle potoka, pod viaduktem, tam se tak rozléhá vlak v tom tichu. Ke mně už není nic slyšet. Tam je božský klid. Kluci, jestli se budou hubičkovat, tak nám musí dát na zmrzliny. Nebo se to řekne. Tatínek. Nechci, abyste měla nepříjemnosti. Naschledanou a nezapomeňte. Ty jsi byl na poště? Jak to chodíš po městě? Pojď, promluvíme si spolu. Nemám si jich převléknout? Není zapotřebí. Aspoň tu tašku bych si dala domů. Jen pojď tak. Rozešla se svou mladou společností? Já? No. Proč myslíš? Že chodíš s cizím klukem. Prosím tě, co to bylo za člověka? Ty ho neznáš?
To byl redaktor Toufa. Co pak rediguje? A, takový časopis. Jaký? Jmenuje se to Zprávy z druhého břehu. Vida, ani to neznám. V knihovně přece dostáváme všechny výtisky. Budeš tak laskavá, půjčíš mi to, ano? On to tady nemá. Ten je tu letos, myslím, poprvé. Neměl jsem posud potěšení potkat ho v Líchnově. Kdo pak tě s ním seznámil? Holky z party s ním hrajou volejbal. Jarmilo, to ti povídám, ať se mi to příště neopakuje. Rozuměla jsi? Na takové promenády ve dvou máš času až. Jsi ještě malá holka. No co pak to nechápeš? To není pravda, já nejsem malá. Proč se mnou pořád zacházíte jako s dítětem? To je jak zblázněný. No nevím proč. Prožíváš přece nejkrásnější věk. Každý máme svůj svět. Maminka, já a ty taky. Jen se drž svých kamarádů. Ale když s nimi je otrava, jsou tak primitivní. A myslíš, že ten Toufar je o moc chytřejší? Je to jediný člověk, s kterým se dá vážně mluvit. Ten už něco viděl ve světě. Byl v Brazílii a vede časopis. No šan. Zprávy z druhého břehu. Nezdá se ti, že se ti posmívá? To není pravda. A i kdyby, já se mu nedivím. Všichni jsme takový nemožní. Jak to mluvíš? To se ví. Je to k zoufání. Schovej si slzy na horší časy. Nikdo ti nic nedělá. Na šátek. A přestaň. Uč se rozeznávat lidi, Jarmilo, nebuď slepá. Ten člověk ti přece sráží sebevědomí, aby ti mohl imponovat. A ty bys si nechala sebou takhle hrát? Takové rozumné děvče. A proč mám být ke každému hned nedůvěřivá? Aby ses přesvědčila, komu pak můžeš opravdu věřit. Uznáváš to? Doufám, že mě nesklameš. Pojď. Ty jsi byla u kadeřníka. Byla. A nesmím. Proč máš na sobě takový vošklivý šaty? Tobě se nelíbí. Nelíbí. Ty si ho vždycky oblíkneš, když máme jet prázdně a musíme do školy. Dneska to neplatí. To je k tomu balení. Přijdete zítra? Ke mně už není nic slyšet. Tam je božský klid. Proč zase nejíš? Aby netloustla. Ona se bojí, aby netloustla. No, ale ne. Já nemohu. Jen kdyby zkusila, co je hlad, však by ti jelo. Oni jsou na tu žábu slabá, tady to viděj. Neblázni, Jarmilo, vážně, s tím nejsou legrace. Můžeš klidně dostat tu beru. Nebo spálu. Jarmila ještě spálu neměla, ale to si jej tu hodně. No tohle už je zlomyslnost. Proč plašíš mámu? Přece ji znáš. Já přece neříkám, že Jarmila dostane spálu. Taková velká holka. Mami, a kdo půjde vůbec po zítří s Jarmilou na tancování, když ty tu nebudeš? Paní Horáková slíbila, že se pro Jarmilu zastaví. A dovede jí zas domů. Ovšem, až domů. Paní Horáková je spolehlivá. Kde jsi byla odpoledne? Na plavárně. A s kým? S Martou, jako vždycky. Hráli jsme volejbal. Pan Toufar hrál s vámi taky? Kde pak? Toho jsme nevzali. Ale byl tam. Chvilku. Jo, chvilku. Jezdila s ním na teně. Tak? No a co je na tom? Ivane, že se nestydíš takhle žalovat. Kde pak máš srdíčko? Srdíčko? Už jsem je hledala. Já si ztratila. A podívala jsi všude? Kde jsi je měla naposled? Na plovárně. Ale tam taky není. Už jsem tam všecko prohledala. Musíš je najít. Dala jsem ti je pro štěstí. To by byla škoda. Jdeš sticha?
Neplač, ono ti to uteče. Devětkrát se vyspíš a táta s mámou jsou spát. Nech čerta a pojď spát. Ale ještě ne. Je už pozdě. Ale máme. Cilko, tady máte naši adresu, děti by to mohly ztratit a u vás je to nejvíc schované. Prosím vás, Cilko, dávejte pozor na Jarmilu a nikam daleko ji nepouštějte, ať chodí včas domů. Ani mi to nemuseli říkat, nestarají se, oni na sebe dají pozor, ať se jim na cestě něco nestane. Ale Cilko, přece nejsme děti. Jedeš? Já tě mám rád. No jezdě pryč. Mně bude smutno. Nejeď nikam, mámo. Řekni, zůstaň tady, já tě nepustím. Ale Ivane, ty jsi přece velký, rozumný hoch. Nejsi jako jiné uplatané děti. Ty jsi přece statečný. Budeš opatrovat čerta. A na sebe dáš taky pozor. Čestné slovo, že nepolezeš ani na ořech v zahradě. Ani na střechu. A hlavně ne k cirkulárce a nedělat pitě ohníčky. Ruku na to. Ruku na to. A čím bude Ivan hodnější, tím dřív se táta s mámou vrátí. Co tu sedíš kotní? Není ti nic? Nic, já jen tak. Našla jsi už srdíčko? To už je asi ztracené. A podívala jsi všude? Do nočního stolku taky? Není, tam už jsem se dívala. A prosím tě, nedávej mi už to mlíko, já to nemůžu ani vidět. Ale dítě. Já už nejsem žádné dítě. Co je s tebou? Ale nic. Pověz mi, co ti chybí. Nebolí tě nic? Ne. A co tě trápí? Mně se přece můžeš svěřit. Říkám ti, že nic, vůbec nic. Jarmilo, jestli nechceš, abych jela, řekni a já zůstanu. Ale to je zbytečné, proč bys nejela? Třeba mě budeš potřebovat. Proč mi to tajíš? Ale co pořád? A prosím tě, nech už toho věčného vyptávání a jdi raději spát. Ráno musíš brzo vstávat. Taková jsi nikdy nebyla. No zítra už budeš mít od nás spokoj. Dobrou noc. Dobrou noc. A to mléko si vypij. Františku, já bych měla zůstat doma. A proč bys nejela? Vždyť ses na tu cestu tak těšila. Mám starost o Jarmilu. Ale přece je tu Cilka. Nezdá se ti Jarmila nějaká divná? No co to platné, holčičko, dospívá. A co myslíš, že může být s tím Toufarem? S Toufarem? Nelíbí se mi ten člověk, já ho potkal. Ale už jsem mi promluvil do duše. Proto je tak podrážděná. Jarmila má zdravé jádro. A je rozumné děvče. To je. Můžeme se na ní jistě spolehnout. Je tam někdo? Budeš tichat, čerte.
Vy nepřijdete. Vy nepřijdete. Vy nepřijdete. Vy nepřijdete. Vy nepřijdete. Není ti nic. Tak ti nepřestaneš. Tady si kluč. Tak nazdar. Měla jste pravdu. Ani po mně nevzdychne. Děti jsou děti. Kde pak je Jarmila? Já jdu tu žábu probudit. Přece se patří, aby přála rodičům šťastnou cestu. Ne, nechte jí. Vždyť jsme si dali s Bohem už včera večer. Ona teď tak krásně spí. Václave, ne abyste dělali pokusy v laborce. Ale kde pak? Tak naší prozatímní adresu má Cílka. Budeme tam zítra popoledně a ještě ten den vám zatelegrafujeme. Abyste jeli, je čas, nebo zmeškáte. A ten kabát nikde nenechají, to jim povídám. Jim by to bylo podobné. A pozdravujte Jarmilu. Kde by byli, odjeli? Neblázni, vážně, kolik je hodin? No víš, kvůli tobě bude čekat rychlý. Šarek přijde s křížkem po funu. Proč jste mě nevzbudil? Mě taky nikdo nebudil. Václave, já měla sen. Co myslíš, mohou sny něco znamenat? Blbost. Tomáš jistě od toufara. Ten si vymýšlí takové koniny a viděl na ženský dojem. Náhodou si vedle. Tak co otravuješ? Koukej se vstřeba. Co myslíš, tak jsme je neměli nechat odjet? Nic si nemyslím. Ale já to nemohu. Kdo ti co říká? Mně se to náhodou docela hodí. Poklona. Prosťáku. Je čistý, čistý. Staří páni vypadli. Konečně si tady budeme moct dělat, co budeme chtít. Kde máš burel? Tu máš. Neupuste, takovou křivulitu nedostanem. Je prýma.
Prosím tě, o čem vlastně jde tvůj otec do té... Malory. Malory přednášet. Ale o slovesném vidu. To je děsný. To víš, to je jeho slabost. Párat se se slovíčky. Že to baví? Že si nedá pokoj. Tam je to všechno papír. A tady to může aspoň pouchnout. Tak na to dej pozor. Legrace, my se tu vážně udusíme, pojď pryč. Přece se nedáme vykouřit, to by byla odsuda. Když tak zajdeme jako oběť vědy. Lucie, to je bašta. Je s tou plotnou. Zatrápení kluci. Sakramenti, co to tam trapíte? Ivane, ty určitě hromě držať na sletí. Ivane, pozor, pozor, drž se, pozor. Dítě, dítě ses mohl zabít. Ale viděl jsem všecko. Já pořád, že mi kouří plotna. Co to tam máte za neřád? Počkej, já ti dám pokusy. Nestaj mě na ní, na to nemáš právo. A ty máš právo zaneřádit celý barák. To víš, už ajď do tady, a vy taky. Přednášku, vždyť už máš hotovou. A podívej se raději z okna. Jak je to nádherný. Vypadáš pořád jako dívka. Ale kde pak, já se znám. Vím dobře, že to říkáš jen tak. Prosím tě, Františku, řekni to ještě jednou. Pro mě si pořád děvčátko. Já si teď připadám jako za školou. Kdyby nás tak děti viděli, ty by se smáli. Taky na ně myslím. Prego, i vostri pasaporti, signori. Já mám svý. Já
Pan šéfredaktor nepřijde? Jak to mám vědět? A neříkej mu pořád pan šéfredaktor. Podívej se, jak se ho nemůže dočkat. A on si z ní dělá blázny. No ne. Vidíš? Tak co, děti, jak se činíte? Znamenitě, jak vidím. Musím o vás napsat článek. Radši, kdybys pomohl! Jarmilo, nechte toho na chvíli. A pojďte se projet. Nemohl jsem pozadu. Zkuste to taky. Ono to nebolí. Nejsem na to oblečený. A pak nemám tolik času. Prominete, dámy. On by si umazal ruce. Ale tancovat se půjde, co? To je ještě otázka. Jarmila. Ty ulejváku, abych se za tebe především styděl. Já se za tebe stydím už dávno. Já si budu dělat, co budu chtít. Tohle jí nedarujeme. Vašku, promiň. Je to tvoje sestra, ale tohle si nedáme líbit. To se ví, zaslouží. Kluci, teď se ona vytahuje na nás, ale dnes na večírku se zas vytáhneme my. Pánové, my tu máme nějakou záležitost. Musíte být s námi solidární, teda? Tanečník. Svím, prosím. Tak. Máš? Já. Jarmilo. Co se lekáte? Pusťte. Ne, prosím vás, pusťte mě, nebo vám uteču. Já vám nic neudělám, ale nepustím vás dřív, dokud mi neslíbíte, že přijdete. Nevím, nemohu.
Ujdete raději se svými kamarády, co? Já už nemám žádné kamarády. Kvůli vám. Proč mě trápíte, co z toho máte? Trápím vás opravdu. Tak co, slibujete? Ano. Zítra ve 4. Ve 4, dobře. Čekám na vás v chatě. Ruku na to platí. Ruku na to. Převezla, co? Víte, co si přeji? Aby zítra bylo už dnes. A já si přeju, aby zítra nemuselo být nikdy. To lžete. Co je? Stalo se něco? Nic, nic. To je nějaká stanice. Jen spí. To se ti něco zdálo. Radišku, co když se doma něco stalo? Co je asi s Jarmilou? Ale jistě je všechno v pořádku. Silka dá na děti pozor. Jen spí. Jestli pak Silka překryla Ivana. Máš Jarmilu? Nepřijde. Marodí. Je to pravda? Co se chechtáš? Že jste chytráci. Já si hned myslela, že s tebou není něco v pořádku. Nic ti to není platný, to ti vytáhne horkost. Lež a spí. Nevím, jestli to vydrží. Kdyby tak chtělo pršet. Kolik je asi hodin? Asi půl třetí.
máš na sobě ty sváteční šaty. Co ti potom? Jsi zdravá? To ti toho moc nebylo. Chci jen trochu na vzduch. Pojď sem. Proč si bereš tyhle šaty? Maminka dovolila jen v neděli. Já jen tak. Jak je pak táta s mámou už dojeli do Malory? Už by tam pomalu mohli být. Noc nadá pánbu. Tady je už dlouho ticho. Blabolce! Václav tam má samé kyseliny a jedno. Ale vždyť nemá klíč. Nepíš nic? No, tak to se... Tak to se... Moment! Nekáž ho, je malý! Já nejsem malý, já chtěl vidět bublinu. Ty toho vždycky ujímáš, Cilko. Ničil mi šaty, bubol, a to je ti jedno. Šaty to patří, proč jsi je brala? A já si s nimi dala takovou práci a teď si to zaper sama. To máš marný, jsou propálený. To už mají asi rande. Kdo? No, však víme. Ale snášíš to, hrdině ti řeknu. To mě nezajímá. A ten koš je můj. Ale je jí pro něj škoda. Tak mě to neber pořád. Jen když jsi klidnej. Je to hezké být zase jednou sami. Františku, cítím se tak šťastná, že si to až vyčítám. Proč? Připadá mi, že na to nemám právo. No, jaký je to nesmysl. Pořád na ně musím myslet. Co asi dělají doma? Františku, já jsem přece neměla odjet od dětí. Nejraději bych vystoupila jela zpátky. No, to je pro mě pěkná poklona. No, ty víš, že to tak nemyslím. Ale když já mám takovou úzkost o děti. Ne, proč? Tak jak přijedeme do Malory, hned jim zatelefonujeme a budeš mít obratem zprávu. Paní Rosík!
Baňrocí! Baňrocí! Františku, já vystoupím a pojedu domů. Ale to není možné. Přece víš, že zítra dopoledne přednáším. Řekni, že se doma nic nestane. No tak se uklidni, holčičko, měj rozum. Františku, vystupme. Ale to je návštěva. Mohl bych s vámi chvíli mluvit? Bohužel mám práci. Tady něco dopisuji. Budu stručný. Přišel jsem vás požádat, abyste nechal Jarmilu na pokoji. Ale já přece nic... To mi nepovídejte. Já vám říkám, že se to děvče pro vás absolutně nehodí. Proč myslíte? To je přece jasné. Vy jste člověk... Vy ze sebe děláte něco, co nejste, a ona vám to věří. To je zajímavé. Jak jste na to přišel? Stačí se na vás podívat. Tyhle máte všechny na svědomí? Nebo oni ne? Jak se to vezme? Jste úžasný gentleman. Vy jste asi moc velký chudák, když se musíte pořád takhle vytahovat. Náramný znalec lidí. To je vidět. Já vím, děláte ze sebe redaktora a kdo ví co, abyste zakryl, že k ničemu nejste. Tak dost, nemám čas na podobné řeči. Vidíte, že mám práci, co ještě chcete? Abyste za Jarmilou nechodil, rozumíte? Snad byste ji nechtěl zkazit svými názory. To by byla surovost. Já přece za to nemohu. Proč to neřeknete jí? Co? No, aby už konečně přestala. Jak to, Jarmila? A toho jste si nevšiml? Je úplně šílená. Co jsem měl dělat? Vy lháři! Nehrajte zase komedii. Chápejte mě. Bylo to tak úžasně svůdné. Úplně ztratila vůli. Mohu s ní dělat, co chci. Byl bych hlupák, kdybych toho nevyužil. Ty mizero, prohlány! Nevěříte? Možná, že vás za chvíli přesvědčí sama. Ty dremáku! Máte vztek, že si vybrala mě a ne vás? S tím se už musíte smířit. Thank you.
Jarmilo. To jste hodná. Já měl strach, že nepřijdete. Vždyť jsem vám dala slovo. Musíte odpustit, vypadá to tu hrozně. Proč? Mně se tu líbí. Nezavířejte. Je tady horko. A nebylo by venku taky hezky? Počkejte. Musíte si poslechnout jednu desku. Čele. Ale to nestojí za řeč. Já doběhnu pro vodu. Stejně přinesli smůlu. Vytáhněte si. Srdcové eso. Dejte pryč, a já nechci. Napijete se? Já nepiju. No dokažte, že už nejste maminčina holčička. Co je vám, Jarmila? Vy jste zbledla? Na co myslíte? Zaražte ten gramofon. Proč? Já musím domů. Ale co vás to napadlo? Počkejte. Nechte mě, já musím domů. Jarmilo, počkejte! Co pak nevíš, že je na chmelu? Cilko, s tátou a mámou se stalo neštěstí. Co povídáš? Máš všech pět pohromadě. Co tady máš co dělat? Prosím tě, pojď sem, já ti musím něco říct. Já teď nemám čas. Ale já s tebou musím mluvit. Co pořád? S tátou a mámou se stalo neštěstí. Co? Tak mluv, jaký neštěstí? Já nevím. Tak co blbneš? Co tady děláš paniku? A odkud to máš? Já to vím určitě. Zase jí chytá rapl. Ty seš toho toufara úplnej magor. Karle, prosím tě, buď se mnou chvilku. Já nechci být sama. Mě vy ne. Ty, já mám takový děsný pocit, že se s našima něco stalo.
Nevymýšlej si, tyhle komedie na mě neplatí. Já si nic nevymýšlím. Najednou mě to chytlo, takový strach. Taková děsná úzkost. Nemáš ty špatné svědomí? Co tu máte? Stalo se něco? Ale nic. Holky, prosím vás, pojďte se mnou, já se musím dozvědět, co je s našima. Ale vždyť večer dostanem telegram, tak co blázníš? Nechte jí, ona je chudinka, hysterická. Ona musí mít vždycky něco zvláštního. Dobrý večer. Dobrý večer. Nazdar. A že ještě nepřišel telegram. Je nejvyšší čas. Co chytáš? Švýcary? Počkej, nemluv. To je Ženeva. Ty pojď, musí se před spaním umýt. Když jsem táta s mámou pryč, tak se mít nebudu. Dejte pokoj. Já jsem říkal, že se nic nestalo. Ticho. Émission nationale de Suisse sur longueur d'onde de 443 mètres et 677 kilocycles. On nous communique à l'instant que cet après-midi en Italie, près de la frontière suisse, l'express Malora Rossi est entré en collision avec une rame de wagon de marchandises et a déraillé. Že se na italské hranici srazily vlaky. Já nerozumím. Dálkový expres najel na utržené vagony před Malorou. Pro Krista pána. Les efforts des cheminots sont partis à la dérive vers la vallée de Malora. Les noms des victimes seront diffusés dès que la liste nous parviendra. A byl to ten vlak. A já jsem ještě popoháněl, aby nezmeškali. Dovol, ty tady. Ale snad to nebyl ten vlak. Který? Bohužel, Jarmilo. Tady to mají zadrženo. Ale to přece ještě neznamená, že se něco muselo stát právě vašim rodičům. Proč myslet na nejhorší? Co se stalo? Já to chci taky vědět. Václave, pojedu za nimi. Přece je tak nenecháme. Pas, Jarmilo, máš pas. Dobře, jedeme spolu. Tak nejdřív do Prahy pro pasy. Kolik je hodin? Tady zůstanete, nikam vás nepustím. Nemáš právo. Já se tě budu ptát. Nedám ti ani grejcare jet. A já si tak ti zamknu šaty. Tatínek s maminkou mi tě svěřili. Co by mi řekli, já se vrátím. Víme vůbec, kde jsou? To je jedno. Já je budu hledat, až je najdu. Co kdyby mě potřebovali? Jakou vám nechali adresu? Co se stalo s těmi vlaky? Cilko, proč pláčeš? Proč mě to nechcete říct? Ty mě umačkáš, pus. Proč jste všichni takový divní? Tak já jdu pryč, když mě to neřeknete. Nikam nechoď, Ivánku. Počkej tu chvilku se mnou. Ty už na mě nejsi naštvaná, že jsem ti polil šaty? Cilko, kde je ta adresa, co ti dával táta? Zatelefonujeme tam. Což se nepamatuješ? Ale pamatuju, pamatuju. Jak bych se nepamatovala? Ale teď si nevzpomenu, kdyby mě zabil. Kam jsem to jenom mohla dát? Jděte do města na poštu a zkuste dostat spojení s konzulátem v Maloře. Já musím být tu, Ivana.
Bojíš se Boušky? Bouška přijde, ale můžeš se mě držet za ruku. Neboj se, já tě budu chránit. Ale žehrom nemůže ublížit ani mámě, ani tátovi. Nemůže, Ivánku. Já nechci! Neříkej mě, Ivánku! Proč mi tak říkáš? Já nechci, abys byla na mě hodná! Nechci, nechci, nechci! Vždyť ne, já na tebe nejsem ani kapku hodná. To se náramně pleteš. Ani muk a spát. Ještě ne! Mluvte, ty umíš líp. Alo? Alo? Jsi Praha, konzulát Čechoslováka Milora? Vy? Merci. Vem si to, je tam náš konzulát, můžeš mluvit česky. Dobrý den. Prosím vás, pane, hledám své rodiče. Byli v tom rychlíku při tom neštěstí. Na Maloru. Co se s nimi stalo? Ano, můj otec s matkou jel k vám přednášet na lingvistický sjezd. Profesor František Jelínek. Tak a už spí, Ivánku. Je pozdě. Jarmilo, ty jsi teď máma? Jarmilo, kdyby se s tátou a mámou srazili vlaky, to už bychom nechodili do školy. Co to mluvíš? Já vím. Jsi ještě malý. Není pravda. Já to vím líp než ty. Devětkrát se vyspíme. Táta s mámou jsou zpátky. Devětkrát se vyspíme. Nic. Do Malory ještě žádný vlak nedojel. Ale hned, jak to na konzulátě zjistí, tak... Nic. To všechno je mou vinou. To mám na svědomí já. Blázníš? To je na mě trest. Ale jak k tomu přijdete vy? Václave, já jsem je na schvál nezdržovala. Taky by se nebyli dali. Tomu nevěř. Bane. Já byla ráda, že tu nebudou. Zrovna jsem se třásla, jinak už jsou pryč. Abych úplně sprostě. Za to ty přece nemůžeš, neblázni. To je osud. Já jsem je nenáviděla. Já jsem se jim smála. Připadali mi takový nemožní. Já bych nejradši skočila z okna. Tak to ti teda moc krát děkuju. To by bylo opravdu to nejchytřejší, co bys mohla udělat. Podívej se, Jarmilo. Buď to dopadne dobře, a pak by to byl celkem přepich skákat, co k na to uznáš. A nebo? Nezapomeň, že my dva máme na starosti Cilko a Ivana. To nejde jen tak se zdejchnout a já bych tu na všecko zbyl sám. Pamatuješ? Táta vždycky říkal,
že nejtěžší hřích je zoufalství. Připadalo mi to vždycky jako věta z čítanky. Ale teď, když to člověk prožívá... A myslíš, že by to s nimi mohlo dopadnout i dobře? Co se ti zdá, když se do toho úplně vcítíš? Co myslíš? Ale řekni to upřímně, nemusíš mě šetřit. To nevím. To bych lhal. Jistě bych ti říkal nějaké fantazie a to nechci. Ale víš, co si nedovedu představit? Že by se vrátil jenom jeden z nich, víš? Táta s mámou tak patří k sobě. Prosím tě, neplač už teď. Vy tu ještě sedíte, jděte už spát, děti. Je už pozdě. Ale co kdyby v noci přišel telegram? Jen spí, já tě zbudím. Dobrý tro. Tady něco pro vás máme. Děkuji. Máš tu telegram. Co je? Václave, šťastně dojeli. Zdraví! Tato je bude tady, máma taky. Vidíš, to je její hotel v Malaře. Tak vidíš ty, cvoku. Cilko, cilinko, ty jsi taková hodná. A já ti na to krát děkuju. Ale zač pak, ty blázne. Ivane, šťastně dojeli, zdraví. Vážně? To je pošta. Čerte! Uj, ale dali nám, co šlo to? Dejte, pojď, já se ještě celá třesu. Na tohle nikdy nezapomenu. Ale to snad museli ten vlak zmeškat. Nedovedu si to jinak. Zmeškali a jeli příštím vlakem. Já říkám, ty dva tak někam pustit samotné. To je vytvořit holka. Už mohu pro Karla. Já chci telegram, já ho nutně potřebuju. Já ho musím ukázat klukům z Červeného ďábla. Heč tuhle. Pro
proč jste mi včera utekla? Nezlobte se na mě, já už nikdy nepřijdu. Já jsem taková šťastná, prosím vás, ale nehněvejte se. Vy máte ráda Karla? Kde pak, vůbec ne tak, jak vy myslíte, vážně. Mluvíte pravdu? Pravdu? Tady je všude plno lidí, nešla byste kousek podle řeky? Nešla. Poslouchejte, nevrátili se vaši rodiče? Ne, jsou v Maloře, teď tam doopravdy jsou. Vždyť máme před sebou celý život, nezlobte se na mě. Co jste si to najednou vzpomněla? Protože to nebylo to. Vezměte si a vraťte mi prosím vás to moje srdíčko. Já vám nerozumím. Snad mi to odpustíte. Já jsem s vámi chodila, protože jsem se bála, že byste se mi smál. Smál? Vám je všechno k smíchu, víte? A to pro mě není kde pak. Já jsem myslela, že je, ale není. Já musím něčemu věřit, nebo je se mnou konec. Proto jsem se vás bála. Nebylo to snad hezké? Jenže ten strach je pryč. Já kdybych dělala, nevím co, už se vás nebojím, nehněvejte se. A proč jste říkala, že jste šťastná? To vám nemohu říct. Vy byste stejně. To není třeba. S Bohem. A jestli jsem vám snad ublížila? Ale ani trochu ne. Já jsem se vám opravdu jenom smál. Thank you.